Takže k mažoretkám mě přivedla moje dcera. Když byla na základní škole, tak měla paní učitelku, která se mažoretkám věnovala. A vlastně já jsem tancovala od malinka a to tancování mi chybělo. A když potom se naskytla šance začít s Áňou trénovat, tak jsem obnovila svoje znalosti a dovednosti a vlastně k tomu mě přivedla Áňa a začala vznikat naše skupina v Kamenici jako taková, kam vlastně Áňa potom přistoupila jako trenérka, jako aktivní mažoretka. No a já jsem se k mažoretkám dostala, takže jsem dělala všechno možné od sportovního aerobiku přes latinskoamerický tance a nic toho mě nebavilo a jako i když jsem vynikala, prostě mě to fakt nebavilo. A pak se u nás ve škole otevřely mažoretky a samozřejmě jsem tam chodila s kamarádkama, což je asi první základ úspěchu. A chodili jsme jako parta na mažoretky, pak když se zrušili, protože paní učitelka šla na mateřskou, tak jsme chodili chvilku do Benešova. No a protože mě to jako bavilo, tak jsem se držela dál, pak jsem byla chvilku v Praze a tak nějak jsem cítila, že víc mě asi bude bavit trénovat někoho, než trénovat sama sebe. A tak jsme se začali věnovat skupině, kterou máme v Kamenici. Já jsem vystudovala Univerzitu Jana Amose Komenského, která je pověstná zejména jako pedagogikou a andragogikou. A ačkoliv jsem měla zaměření na sociální a mediální komunikaci, tak samozřejmě jsme měli i nějaký základy pedagogiky, andragogiky a veškerý pedagogiky zaměřený na veškerý věkový skupiny a kategorie, tak to jsem vystudovala a základy tam právě té pedagogiky jsou. Plus jsme absolvovali spoustu seminářů ohledně výuky a trenérských kurzů od IFMS, nebo od IFMS, a ještě jsme se dozdělávali extra. A mamka toho teda má víc. Takže já jsem začala své pedagogické vzdělání tím, že jsem vlastně jezdila od malinka na tábory, kde se mi naskytla možnost začít praktikovat, být takzvaná praktikantka a k tomu jsem si musela udělat takzvané pedagogické minimum. Skončila jsem vlastně až jako vedoucí, ale v rámci toho, že jsem odešla z komunity lidí, ve kterých jsem se pohybovala, tak jsem vlastně mnoho let se dětem nevěnovala, ale když potom se naskytla šance zase obnovit práci s dětma, tak jsem to samozřejmě přivítala, takže jsem se začala dovzdělávat, to znamená kurzy pro vedoucí mažoretek, pak jsme absolvovali s dcerou vlastně i kurz, který teda je trenér mažoretek, takže tam taky je základ nějaký pedagogiky. Samozřejmě jsem si musela doplnit i vzdělání z důvodu nedostatku zdravotníků, tak jsem si musela udělat s manželem zdravotnický kurz, aby jsme si mohli dělat teda zdravotníky sami. A v roce 2004 jsem udělala kurz osobní a fitness trenér, ale se specializací právě na předškolní a školní děti, na odstraňování jejich různých disbalancí. Takže to je asi k mému pedagogickému vzdělání všechno. Myslím si, že to máme dost široký. Mě máma nikdy nenutila do toho, co jsem jako nechtěla. A vždycky se mě snažila podporovat, i když prostě mě to jako nebavilo a říkala, ale tak už to děláš jako dlouho. A naopak jsem měla jako tu podporu v tom, v té mámě jako v trenérovi, že jsem ji nevnímala v tu chvíli jako trenéra, jako mámu, ale jako trenéra. A naopak teda pro mě bylo daleko horší, když byl s náma na tréninku táta. Protože můj táta je strašný perfekcionista a když jsme něco dělali, jakože když jsme opravdu dělali něco a byli jsme úplně, ale úplně vyšťavený, tak táta šel a řekl, ne, tohle je úplně na hovno a dělejte, dokud to nechytíte 30 tisíckrát, tak to tam prostě mít nebudete. Takže opravdu táta byl asi daleko horší, ale jako mámu jsem vnímala spíš jako trenérku, než jako mámu. A nevím, jak to vnímá teda máma. No, já to vnímám tak, že s mojí dcerou se mi spolupracuje velice dobře, protože jsou samozřejmě věci, které úměrně mýmu věku a zdravotnímu stavu už nejsou reální prostě učit, předvádět, takže v tom já mám v ní obrovskou oporu. Ona byla vždycky takovej ten člověk, který mě táhnul dál a když jsem chtěla hůlku zahodit, když jsem začínala po 20 letech znovu něčemu se věnovat, tak vlastně ona byla ta, která u mě stála a říkala, mami, nevzdávej to, musíš prostě 100krát a pak to půjde, takže já vnímám opravdu taky takovou oporu a prostě během let se to vypracovalo natolik, že vlastně my si takzvaně vyhovíme navzájem jedna druhý, snažíme se naslouchat jedna druhý. No, taky se dokáže super jako pohádat byli na tréninku, dobrý trenérky, taky ale na sebe křičíme, ano. Nemluvíme spolu, ale
Asi to k tomu patří, asi patří, no. Aby jsme se vždycky zamysleli, jak to vlastně ta druhá myslí, nebo co tím chtěla říct. Ale snažíme se prostě těm dětem dát jakoby maximum i toho našeho vztahu, jakože i když se poštěkáme, tak se vlastně dokážeme udobřit a ty děti si myslím, že pro ně je to hodně velký plus dál do života, když jsou s kamarádama a pohádají se, že prostě nikdy není konec, že prostě zase se to udobří a zase to jede dál. Já trénuji juniorky, zejména, jako majoritně trénuji juniorky, protože mě baví práce víc s těma mladšíma dětma, ale ne úplně těma malejma, takže jako my na tréninku se snažíme být opravdu obě dvě téměř 100% času, co jde, ale na tréninku těch juniorek si to hodně organizuju já, zatímco na tréninku seniorek si to hodně organizuje mamka, ale je to takový hodně provázaný, že opravdu, když třeba si ty děti rozdělíme na ty, kterým jde třeba něco víc a kterým něco míň, tak se vždycky rozdělíme, takže třeba tělo mamka dohání s těma dětma a já s těma doháním hůlku, že opravdu si to rozdělíme tak, aby jsme obě dvě něco dělali a nestáli a nekoukali, co ta druhá dělá. A mě třeba úplně nebaví práce s těma úplně malinkýma dětma, protože nedokážu zatím přijmout ten fakt, že malí děti nejsou prostě úplně chápaví. Zatímco potom u těch starších holek tam je problém potom s těma osobnostma, že oni se kolikrát štajfnou a řeknou si, no, dobrý, tady myslím si svý a to je občas jako s těma dětma těžký, ale když už pak jsou ve věku ještě daleko vyšším, tak je s nima pak jako docela fajn práce a myslím si, že jako i s těma holkama se snažím fungovat jako kamarádka. Tak mě zase naopak nevadí věnovat se těm úplně malinkatým, protože v nich vidím potenciál. Já jsem s tancováním začínala ve 4 letech. Vím, že to byla velká dřina, takže po těch dětech až takovou dřinu, jakou jsem zažila já, v baletu nechci, ale prostě chápu je a vím, že je to 1000krát a stále poprvé, že prostě ty dětičky se vyvíjejí a stojí za to, aby se jim prostě člověk věnoval i od takhle útlýho věku, jako jsou třeba 4-5 let, aby dostali nějaký základ, aspoň toho, že prostě teď se cvičí a teď se povídá. Takže asi tak. Já bych tomu k této otázce asi řekla tolik. Snažíme se být všestranný, snažíme se v dětech budovat nejenom zájem o nové věci, ale prostě snažíme se s nima dobře vycházet, být s nima kamarádky, předat jim to, co vlastně je v našich schopnostech. Pokud na to naše schopnosti nestačí, tak samozřejmě proto právě vyjíždíme s nima na semináře, kde se snažíme i s nima být, protože když samozřejmě to dítě potřebuje pomoc, tak my to dítě známe mnohem líp, než někdo, kdo učí na semináři a neví vlastně, jestli tohle to dítě ještě zvládne nebo nezvládne, nebo jestli se na něj může trošku křiknout. Takže jako snažíme se opravdu všema směrama pracovat hodně na pohybovce, protože holky se učí od malinka a ta pohybovka prostě pořád u nás tak jakoby kolísala a myslím si, že ještě pořád kolísá, že pořád je na čem pracovat. Takže jako všeobecně není nic, co bychom na tréninku preferovali. Všechno děláme vždycky každou část tréninku a samozřejmě se snažíme vždycky udělat aspoň nějakou legraci, aby pro holky takovej ten drill nebyl až tak únavný. No a já se snažím těm dětem předat to, co jsem udělala já jako ještě aktivní mažoretka špatně. Aby si na to dali pozor, protože sama hodně trpím jako s kolenama a není to úplně nejlepší, tak se snažím těm dětem vysvětlovat, proč vlastně to po nich chceme jinak, než jak si myslí, že ono to je dobře. Protože to je prostě dobře pro ně do budoucna a nebudu je nic bolet a nebudu se s tím nějak trápit. Takže já se hlavně snažím těm dětem vysvětlit chyby jako chyby na tom, co udělají špatně, aby si sami ty chyby uvědomovali, že když jako někdo křičí na dítě, nemáš dupnutou ruku, ono to nevidí, že nemá dupnutou ruku, prostě dokud to opravdu nevidí samo u sebe. Snažíme se zaměřovat na to, aby si ty děti ty věci, co dělají špatně, sami uvědomili, aby na nich sami aktivně pracovali. A asi bych řekla, že se hodně poslední dobu opravdu zaměřujeme na tu pohybovku, protože měli jsme u nás i Terku Jindrákovou, se kterou byl teda taky rozhovor, tebe jsme měli taky na tréninku s mamkou. Snažíme se těm dětem předat všechny ty informace z co nejvíc stran, protože samozřejmě není jenom jedna cesta vysvětlování. No a na hůlku se zaměřujeme taky, plánujeme třeba
do budoucna poslat pár holek, který budou teda chtít snad i na nějaký tvrdlingový semináři, pokud to bude reálný, že si myslím, že ta hulka se hodně posouvá dopředu a že za chvilku to, co umím i já, tak to už vůbec nebude stačit ani na kadetky, ale to tak prostě je, to s tím se musí počítat. No a jinak se zase zaměříme i na ten kolektiv, aby jako holky věděli, že pokud nebudou táhnout dohromady, takže to za to nestojí. Pro mě je samozřejmě lepší, když mám volnou ruku, ale mám vždycky ráda, když přijde zákazník s nějakou představou. Protože kolikrát se potká to, že můj styl se nelíbí prostě nakonec opravdu tomu zákazníkovi nebo té mažoretce, mamince, komukoliv. A jsem ráda, když třeba to dítě má nějakou představu nebo pošle hudbu a opravdu pak se domluvíme na nějakým návrhu. Asi tak, jako protože kolikrát se stane, že někdo přijde s návrhem, který už měl, byl tisíckrát omýlaný dokola. A to opravdu člověka nejenom nebaví, protože furt je jedno a to samý dokola, ale pak i si připadá blbě, jo. Protože stalo se mi nejednou, že mi někdo řekl, no ale ty šiješ furt jedno a to samý dokola. No já bych nešila jedno a to samý dokola, kdyby mi posílali lepší návrhy, že jo. V tom je ten problém, takže já se opravdu snažím i poslední dobou ty holky přivést k tomu, že no tak pojďme to udělat jinak, já chápu, že se ti líbí tohle, že tohle to už jsem ušila, ale tak dobrý, pojďme si říct, že jsou i hezčí věci, pojďme pracovat na něčem novým. A jako oni kolikrát opravdu jsou všichni otevřený novým nápadům, ale je to taky omezený i představivostí, no což asi i ty jako slečna, která navrhuje sama svým holkám šaty, že to není kolikrát jednoduchý přijít s něčím novým nebo neokoukaným. Tak já spíš víc šiju pro naše holky, ne pro zákazníky, protože mám práci nebo v současné době dvě práce, takže to bych asi nestíhala šít ještě pro další zákazníky. Ale baví mě to, že prostě tam člověk může tý svojí fantazii popustit trošku úzdu, protože vždycky je to konzultaci s holkama, co holky, jakou by měly představu, aspoň barevně, a prostě komunikujeme spolu, takže vždycky říkám, že my nemůžeme být stejný jako někdo jiný, protože tam je práce hodně lidí dohromady a já jsem teďko strašně ráda za to, že i vlastně seniorky se zapojily do šití a zdobení kostýmů, protože konečně vidějí sami, kolik hodin práce to je, aby si potom stoupli a někdo řekl, wow, ty máš krásný kostým. Takže asi tak. No a to, že jsem se dostala vůbec k šití, tak je právě díky mamce, protože my jsme se strašně natrápili s hledáním švadlen a bylo to fakt úplně příšerný. Fakt jako respekt vůči všem trenérům, kteří si to nedělají sami, protože domluva jako úplně s ženskou, která v životě neviděla mažoretkový kostýmy, byla úplně příšerná. A když jsme si to třetí rok sami dodělávali sami doma, tak jsem teda řekla, že si to budeme dělat sami, no a od té doby si děláme sami a já dokonce už mám i živnost na šití. Opravdu baví mě to a jako máma mi hodně pomáhá, když kolikrát nevím si rady s nějakýma materiálama, tak si jako poradíme, no a když nestíhám, tak právě šije mamka za mě, že to tak jako přehazuju. To je spíš výpomoc, to není, to je výpomoc. My jsme to nějak neřešili, protože jsme si vztáhli celou tu situaci k nám. A my jsme si řekli, že kdyby jsme trávili x hodin na online výuce na počítači, takže by nás že by nám hrozně vadilo pokračovat v té online výuce jako tou mažoretkou cestou. My dítětem, který sedí u počítače kvůli škole a ještě kvůli mažoretkám, tak to jsme fakt nechtěli. Nechali jsme to volnou formou, věříme, že naše děti jako trénujou, protože s nima občas nějaký kontakt máme. Ozvou se nám, zapojou se do těch všech různých výzev a tak dál. A buď ty děti pokračovat budou, nebo nebudou. Myslím si, že tohle ta doba ukáže v těch dětech, kdo opravdu chce pokračovat, nechce pokračovat, koho to baví. A naopak obdivuju ty týmy, které teda se dokopaly k tomu, že tu online výuku mají. Že my bychom to asi ani časově nevzvládli, já jsem začala chodit do další práce, mamka to je non-stop práci a asi bychom nedali ani my z vlastního harmonogramu dohromady, kdyby ty tréninky vůbec mohly být. My jsme se snažili vlastně od loňského května, co to šlo, hned jakmile jsme mohli a obec Kamenice nám vyšla vstříc a otevřeli nám kulturní dům, jenom pro nás teda, tak jsme se snažili trénovat.
A viděli jsme, že to smysl má, že prostě je tisíckrát lepší mít kontakt s tím dítětem, mít ho u sebe, opravit ho, vysvětlit mu, než prostě trénovat online a čekat, že se to dítě zraní a pak ještě maminka řekne, že za to můžeme my, protože se něco stalo, přihodilo, rozbilo. Takže online tréninky jsme nepouštěli, ale opravdu jsme se snažili vždycky trénovat, co to šlo, aby jsme byli s dětma v kontaktu. Dokonce jsme vlastně i v říjnu odjeli na soustředění předtím, než se všechno uzavřelo, takže jsme si užili s nima krásný víkend, kdy jsme prostě je i přesvědčovali o tom, že není všemu konec, že budou soutěže další, že prostě musíme na sobě pracovat, i když se nevidíme. Takže myslím si, že to bylo pro ně hodně důležitý, protože ty děti už nevěřily, že někdy ještě budou moct vůbec se mažoretkám věnovat. A doteď vlastně chodí dotazy, jako jestli vůbec budeme pokračovat v mažoretkách, jak to vlastně bude. Takže čekáme na vlastně kompletní vyjádření, aby jsme věděli, čeho se můžeme chytit, protože dokud nám děti rotujou ve škole a nemají po každý test, každý týden, tak asi těžko můžeme pustit tréninky. Jo, to jsou takové složitý věci. Já nemůžu maminku, která zaplať vám už třeba konečně jde do práce, nutit, aby jela s dítětem na test jenom kvůli tréninku mažoretek. Takže doufám, že se tohleto všechno urovná a že teda budou jasně daný nějaký pravidla. Když můžou být sportovci venku, je to si myslím hodně důležitý, ale prostě proč by najednou měli mít zase testy? Je důležitý ty děti podchytit a začít s nima něco dělat, protože doma opravdu na online to nikdo neuhlídá. No a díky covidu jsme dostali klíč od sportovního hřiště a můžeme tam chodit trénovat. Tak to je taky docela novinka pro nás, protože do té doby jsme tam trénovat nemohli, protože tam jsou fotbalisti a fotbalisti říkali jasně, puste sem holky, nám to vůbec nevadí. Já bych řekla, že jako trenérky jsme přísní, ale zároveň si i myslím, že pokud dítě neví, co a jak má udělat, tak máme tolik trpělivosti, aby jsme ho do toho pohybu navedli. Takže jako přísnost ano, protože si myslím, že děti by měly poslouchat, že když se jim něco řekne a je jich hodně pohromadě a drží v ruce hůlku a jedna to hodí na druhou, tak ty děti musí poslouchat, aby se nezranili. Ale přísní jsme, ale samozřejmě umíme i takový to, jako opravdu to tomu dítěti vysvětlit a rozfázovat a klečet u něj a hejbat mu těma nožičkama, jak má. Jo, takže já bych řekla, že jsme někde uprostřed. Já bych teda řekla, že jsme hodně přísní trenérky podle srovnání s ostatníma týmama. Protože opravdu, když pak jedeme někam na soutěž a jsme tam s těma dětma dvě, na jako docela dost dětí, že jo, samozřejmě na maminky pomůžu, ale nemůžu všude maminky. A tak ty děti musí poslouchat, ale naštěstí jako fakt máme oporu v těch holkách, že ty starší pomáhají s těma mladšíma, jako že fakt jsou úplně zlatý, že fakt jako děkujeme jim za to vždycky. A občas se stane, že teda jsme tak přísní, že občas, jako ty děti občas se rozbrečej, ale snažíme se to udělat, ukočírovat tak, že když teda jedna na tu holčinu křičí, tak ta druhá jde prostě a vysvětlí to. Ale to je takový, že když opravdu člověk 20krát vysvětlí jednu a tu samou věc, tak už prostě pojede na 20. člověk vybouchne a myslím si, že to má asi tak každej. Ne každej to řekne napřímo, že je přísný. No. Jsme přísní, ale říkáme těm holkám, jsme na vás přísní, protože víme, co ve vás je a že to z vás dostaneme prostě jinou cestou, nebudeme vás ňuňat, když to na vás nefunguje. Já asi začnu. Kamenice je docela velká a asi bych řekla, že jediný sport, který je trošku aspoň zájmový pro holky v Kamenici, tak je sportovní gymnastika. Ale sportovní gymnastika v Kamenici se bere dost vážně, samozřejmě je to furt gymnastika, mají tam úplně jiný parametry na nábor a spoustu dětí neprojde tím jejich náborem. Takže pak se stane, že k nám jdou prostě ty děti, které vůbec na gymnastice nevezmou, protože třeba se bojí postavit do stojky a tak dál. A ty pak jdou třeba k nám, nebo třeba kolikrát holky, jako máme orientační běh, judo, ale to není to úplně tak holčičí záležitost. No a myslím si, že máme teda těch dětí málo na to, kolik má Kamenice obyvatel. A je tam vlastně docela velká škola. Chodí hodně dětí z přilehlých obcí a nábor jako takovej neděláme, většinou děláme takovej den s mažoretkama, že tam prostě ukážeme všem těm dětem, co děláme, neděláme.
že samozřejmě to jako úplně ta obec nevidí, protože s většinou těch věcí, se kterýma se soutěží, tak se nima nemůžeme prezentovat v obci, protože třeba s pomponama, tak nemůžou se holky válet na asfaltu, že jo, to nejde. A tak pak ještě děláme nábory na, co to je, den rodiny, veletrh sportovních aktivit nebo zájmových kroužků, to je fuk, tak tam vždycky máme stánek a chodí tam holčičky na nábor, no ale většinou ty malý a my bychom spíš třeba potřebovali ty větší, že jo, doplnit do stavu. Já třeba k tomu řeknu to, že my vlastně bereme všechny děti. Já vždycky říkám, že každý dítě, který chce, tak to už je polovina úspěchu. Takže jako nikdy v životě jsem neřekla dítěti, který by se chtělo stát majoretkou nebo si zkusit točit hůlkou, že prostě na to nemá a že ho prostě nechci. Takže vždycky se snažíme pracovat s dětma s jakýmakoliv. Šikovnýma, nešikovnýma, nadanejma. Každý má nadání pro něco, ale prostě potom třeba dítě, který není až tak šikovný na hůlku, tak prostě najednou je to človíček, který dokáže spojit ty holky v týmu. Že prostě je to obrovská kamarádka a oni zase pomůžou jinak. Takže jako my neděláme vlastně žádný nábor. My bereme všechny děti, který chtějí se něčemu věnovat. Tak já mám ještě jedno takové přání. My jsme měli rodičovský tým, ale bohužel ten rodičovský tým fungoval jenom pouze 2 roky. A to z toho důvodu, že jsme vlastně přijeli na soutěž a nebylo nás docela moc dobře pochopeno. Takže jakoby tým, ne že se rozpad, ale prostě my jsme to dělali proto, protože nás to bavilo. Ty lidi chodili z práce, nebyl to žádný oficiální trénink, přišel, kdo prostě chtěl. A prostě nějak to vzali, takže to není ono, že prostě oni takhle nechtějí, takže ještě jeden rok jsme tu formaci těch rodičů vlastně udrželi. Dělali jsme takové vystoupení pro paní, která má v Kamenici taneční, takže to se všem vlastně jakoby líbilo, ale to bych chtěla zažít ještě, aby jsme se setkali prostě a nacvičili nějakou sranda choreografii, aby jsme měli s čím chodit na plesy. Takže to je za mě. No a já nevím, pro mě asi největší úspěch to, když vidím, že ty děti jako stojí spolu na tom startu a že mají dobrý pocit z toho, kam až se dostali. Mně ani tak nejde nikdy o umístění těch dětí jako o to, aby byly spokojený s tím, co tam vlastně předvedou, aby z toho nebyly nešťastný. A aby vlastně měli dobrý pocit z toho, že se dostali někam, kam se třeba úplně jejich kámoška ze školy nedostala, že vlastně je něco, v čem jsou lepší než někdo jiný. Že ne každý dítě je prostě dobrý úplně ve všem, že vždycky si musí někdo najít to svoje. A pro mě je fakt asi největší úspěch to, když to dítě doženu prostě do nějakého maximálního extrémního výkonu a to dítě tam pak stojí a prostě má ze sebe strašně dobrý pocit. A to je asi to nejvíc, co jako mě bych asi kdy chtěla dokázat a už jsem to vlastně dokázala s těma dětma a nic víc nepotřebuju. Pro mě ani osobní úspěchy nejsou tak dobrý jako úspěchy těch dětí, protože to tak vnímám, no. No to tak bohužel je, že jo, nás potěší, když prostě ty děti, když to dobře odcvičej a prostě jsou a oni spokojení. Šatně, mají ten pokřik a prostě já víc nepotřebuji. Já nepotřebuji mít ani to vyhlášení. To je prostě pocit k nezaplacení, když člověk vidí ty děti prostě šťastný. No. Já bych chtěla hrozně vás poděkovat našim holkám, že nás vlastně reprezentují, nebo že s náma vlastně dál držej basu, že reprezentují obec. Vlastně bychom chtěli poděkovat všem lidem, kteří nás sponzorují, ať jsou to rodiče, ať je to obec, ať je to vlastně kdokoliv. Chtěla bych poděkovat i tobě, že jsi vůbec jako do něčeho takového, jako jsou tyhle rozhovory, šla. Lidi, že pro nás hlasovali, tak byli jsme trošku překvapený, ale děkujeme za ty hlasy. Pak bychom fakt strašně moc chtěli poděkovat těm lidem, kteří nás dostali tam, kde momentálně jsme. Ať si to byla ty a tvůj podíl na tom, co jsi s náma dělala, všechny ty semináře a tak dále. Terce Jindrákový, která nám vysvětla spoustu věcí. Adéle Tarabíkový, no teď už Brošový, která k nám jezdila taky na semináře dlouhý doby, Míše Špačkový, jako opravdu strašně moc lidem, Lubošovi Kábrtovi, fakt je hrozně moc lidí, který se Danovi Netušilovi, který sedí v porotě. A je těch lidí fakt nekonečně moc, kteří nám pomohli v té cestě
na který momentálně jsme a doufáme, že nejsme na jejím konci. Asi tak, no, jako to je asi nejvíc poděkování prostě všem, kdo nám pomohli s náma. Prostě všem lidem, kteří se pohybují okolo nás, jako okolo Majority Kamenice, a vždycky se nám snažili pomoct a nikdy se k nám neodvrátili zády, takže samozřejmě i paní Pavelková, která prostě, když už je člověk na dně, tak ona dokáže prostě zvednout pomoc, aby to člověk rozdejchal, včetně tvojí maminky, paní Bergerový, která prostě taky, jsou to opory, bez kterých by prostě třeba už jsme se tomu dneska nevěnovali, vzdali bychom to prostě, ale to jsou lidi prostě, který opravdu se pohybují okolo nás a nikdy nám neodmítli pomoc. A samozřejmě největší dík patří mojí dceři, protože bez ní by to nikdy nebylo. No a moje máma by nikdy nezaložila Majority, takže ono to je takový navzájem. No a co bychom chtěli, tak my bychom se chtěli teda už hrozně brzo potkat na nějaký soutěži. I když třeba ne nějakou a je vysloveně to úplně to... jedno, i může to být bez medailí, ale prosím, ať už je ten rozruch zase okolo mezi nás. A myslím, že to si přejeme nejenom my, ale úplně všichni z celého Majority světa.